Ahoj, vítám vás u nového výletu na kole, výletního vlogu na vrchol Vlčí hora. Kdysi jsem to měl jeden z nejdelších treků, co 14,7 nebo 9, ale teď to bude jinačí přes třeba Úněšov a Příšov. Takže zatím ahoj a ozvu se v průběhu túry na kole. Čau, čau. Zhruba hodinu a 3/4 skoro mi trvalo dostat se do okresu Tachov. Hurá! Tímhletím směrem cirka nějakých až 18 kiláků, možná 20, mi zbývá na Vlčí horu. Tam tím směrem. A zhruba asi 7 kiláků skoro největšího města okresu Tachov, když nepočítám Tachov, tak do Stříbra. A jinak dneska přiměřený počasí, ani moc vedro, ani moc horko. Nebo spíš ani moc chladno, ani moc vedro. Zatím čau. Za sebou už nějakých skoro 25 asi. Toto je můj kolos. A kousek už je od Těchlovic. Tady je to taky samý krpálek. Docela. A jinak je tak. Se budu říkat ještě na konci túry. Ještě jsem šel. Cituju trochu Petra Blohuta, protože toho taky sleduju a před malou chvílí tak Santinel řekl takovou vtipnou hlášku. Když tě v lese zloví bubák, tak si pivem nemoč čumák. A tak dále. Jinak ještě nějakých 10 kiláků celkově. A polovina dnešní túry bude už za mnou téměř. Ta další bude o trošičku delší. Přes Cebiv, Úněšov, Šeruby, Příšov a zpátky do Plzně. A jinak krása dneska počasí. Ahoj z vrcholu a nejvyššího bodu vůbec týdne a dne. Dneska je 20. července 2024. 2024. Je tady nádherný výhled, aspoň tady na tom nejvyšším bodě na vrchol Přimdy. Tím směrem bylo na Dileň. Taky Český les, potom na Slavkovský les, tím směrem až možná na Karlovy Vary. Ale největší výhled je odsud nějakých cirka pár set metrů, tak výhled na prakticky východ a jich největší na vůbec na tady tom vrcholu a je z něj vidět až na křivokládskou vrchovinu, pardon, a brdskou vrchovinu, když je opravdu jasno, ale z těch fotek, pokud uvidíte ten můj blok, který vlastně bývá hned po tomhletom, tak krom toho udělal jsem tady ještě část týdenního vlogu, tak tam snad bude něco vidět, sice inverzního, ale přece jenom samou chvíli ještě. Krom toho, tohleto je na Polské pohorkotině, nakonec ne, ta Polská vrchovina, to je cirka 2 kiláky směr sever,
A jinak je to nejvyšší bod Valašské pahorkatiny a vůbec nejprominentnější tento vrchol. Druhý nejvyšší bod na kole u vyhaslé sopky, co jsem zdolal. První vlastně je Podhora, cirka nějakých 10 až 20 kiláků možná, plus minus. A jinak celkově 11. zdolaný vrchol v mém seznamu vyhaslých slých sopek. Takhle. Razit směr zpátky přes Cebiv, Úněšov, Šeruby, Příšov. Tedy to, co kdysi mylně uvádějí za nejjižnější. Přitom toto je nejjižnější třetihorní vejlevná sopka Českého masivu. O pár kiláčků. Dál už potom jsou jenom sice takový jako ten Běleč, nebo tak sice možná je, ale prokazatelně je tu ten vrchol Vlčí hory 704 metrů nad mořem. Nádhera. Dneska za sebou už skoro 50 kiláků. A zhruba tolik mi zbývá cesty uváděné. Takže zatím ahoj a ozvu se ještě v průběhu túry na kole. Vidíte to? To dále. Ten nenápadný vrchol. Tak to je tímhle tím směrem cirka nějakých 50, možná 60 kiláků je na dyně. Tak už jenom kousek. 30 kiláků. Do Plzně. Nakonec jsem si řekl, že když už jsem v Únišově a do Plzně by to pohlavní bylo 22, tak nakonec tou hlavní, protože přece jenom je to daleko lepší, méně, někdy více. Je tak, přesto to bude aspoň přes Únišov, ne přes Příšov, protože tam už to každý zná, takže už tradičně, už normálně, jako kdybych jel z Podhory přes, jako bylo dříve z vrcholu Podhora, takže tak. Ahoj, na chvíli se vydechnout. Aktuálně sice to ukazuje na některých cedulích 13 kiláků, ale propočítal jsem to. Je to 13 až 14 kiláků spíš do centra. Takže na okraji Plzně bych to typoval tak půlka toho. Takže dneska kolo té stovky, ale když se nejelo přes Příšov, tak přece jenom byly výhledy, ta je ještě větší, než bylo z Vlčí hory. A jinak za sebou už ani ne 90, no plus minus. Na konci, vlastně téměř na konci, kousek od Logosu, tak už udělám nějaký to shorts. A jinak díky za odběr vůbec, díkou moc. Vypadá to jako brnkačka, protože to ten track je o víc jak 40 kiláků kratší než předchozí. Ale chyba lávky, je to o dost stoupanější vůbec. A jinak i tak ještě štěstí, že se jelo tudy. Já razem směr Plzeň, centrum. Zatím čus. Ahoj, zdravím už konečně z Plzně. Konečně. Tady se budu loučit. Dneska to bylo opravdu pro někoho náročný, ale pro mě jako vždy parádní, skvělý trek na kole. I když to bylo i tak zase krpálovitý a převýšení, to už tak bude v blogu. A jinak
za celý den asi nějakých 105 kilometrů plus minus. I tak to bylo jen tak, jak se říká, ze světla ještě. Posledních nějaký kilometr plus minus. A jinak příští trek na kole bude až příští měsíc na vrchol Podhory. Je to asi stejná cesta, jako jsem třeba jel dneska. A jinak dneska ještě kouklu cestou směrem na Holčí horu. Ještě na ten stejkův týdenní vlog, krásný, velice krásný už pro změnu z jiného místa. A to je to, co mě baví jako. Tak, mějte se krásně, krásný zbytek víkenda a zase nikdy. Ahoj. Čau.